Čau lidi, vítám vás u tady toho videa, nebojte se, jako stáhnul jsem si aplikaci, kde můžu natáčet, něco vám napíšu a vy musíte jenom něco slíbit, že to tam dáte, jo? To je aplikace, jaká, to nejde asi říct, tohle je, jo. Jaká je prostě je to apka na také zpátky pryč, jo, tohle je prostě apka, kde můžeš prostě dělat úplně nějaké blbé věci, třeba halala. Takže to jsem vám chtěla říct, takže je tu odběr, like a mám video, dneska ho vydám, takže no, bude dobré a bude to, jenom vám poradím, a to je všechno, takže čau.